Sponzoři pořadu Dobrou chuť a neb Kuchaři na cestách vám přejí příjemné sledování. Generálním partnerem pořadu je Savoy West End Karlovy Vary. Jdeme se projít, jo? Jdeme se projít po vesničce. Krásný. Tak vás tady zase vítáme v krásné vesničce Lutové. Ano, u Dády a u Honzy. Teď se zrovna procházíme s Dádou a chceme si trošku povyprávět, protože nám vysvětlo sluníčko, trošičku se vyčasilo, tak si tady vyprávíme takový ženský věci. Viděla jsem na zahradě teď valchu a necky. To takhle pereš ještě? No málo, no, počkej, to už ne. Málo to znamená ne. Málo, jenom naznačím, když jsou tam nějaký třeba cyklisti, turisti, co se dívají za plotem. Tak překvapuješ. Ano, protože spousta dětí neví ani na co to je, takže spíš tímhletím způsobem si o tom jako povídáme. Tak jo, to je dobrý. No. Jste ve spojitosti s vaším vlastně, jo. S vaší galerií. Tak. No. Protože ta galerie má název Dolečkova vesnická. A jestli jste se dívali včera, tak jste viděli, jakou krásnou galerii máte. A jaký krásný starý věci tam máte. A právě ta válka k tomu patří ti. Tak k tomu patří. To je přesně ono. No a tady tyhle ty domečky, tahle ulička nádherná, to se tady normálně v létě, nebo prakticky od jara do podzima, hemží turisty, cyklisty a jenom se zastavějí a ani nedejchají, tahají foťáky, protože tohle je krása. Jo, takže vy tady máte vlastně šrumec. My tady máme od jara do podzima šrumec. A pak klídeček. A pak je to takový, že tady bydlí jenom starousedlíci, kterých tady moc není. Je tady tak asi, mysleli jsme si, že 50, ale teď, jak byly volby, tak jsme zjistili, že asi 70 je tady starousedlíků, který tady žijí v zimě, v létě. A co máš radši, ten šrumec nebo ten klid? Protože jste se odstěhovali z Prahy, kde je velký šrumec, a odstěhovali jste se vlastně sem, kde je klid. Co se tobě líbí víc? Protože Honza nám v pondělí vyprávěl, jak to má on, proč je vlastně tady, proč tady chtěl být, kvůli tomu, že tady maluje, že tady maloval vlastně od studentských let. No jo, ale co ty? No, abych byla upřímná, tak jsem vždycky žila v městě, a trošku mi to město chybí. Ale mám děti v Praze, no, respektive jsou tam i vnoučata, takže s Honzikem jezdíme do Prahy a často. Nějaký to divadlo a nějakou tu kulturu si dáme tam. Takže se ti úplně potom nestýská, protože to máte tak, taky. Tak, musí to být tak jako vyvážený, protože přílišný klid denodenně, tak to taky není to ono. Ale my si zařídíme podle toho, vezmeme auto a jedeme do Třeboně nebo jedeme do Hradce. A když jedete do Třeboně, tak jezdíte navštívit paní Radku třeba do restaurace Pěšárna nebo do Vratislavského domu. Jedeme na kafíčko nebo na vínečko. To jo, ale Honza řekl, že s tím vínečkem je problém, protože může buď jeden nebo druhý kvůli řízení, že jo? Tak to je, ale vždycky jeden jede a jeden, si dát skleničku s paní Radkou. Je super, protože ona má vždycky vírečka vybraná, dobrá, takže se pěkně popíjejí. No, super je to. No, jsme rádi, že se takto přátelíme, protože jak dlouho
nikdy nikdo neví. Ano, a přátelství je důležitý, ano. Milí přátelé. Tak. A Dáro, tak říkala jsi, že je to tady pro tebe v pohodě, protože taky cestuje to do té Prahy a tak, ale odkud ty jsi sem přišla? Ty jsi Pražák nebo? Ne, ne, původem ne. Já pocházím z předměstí Krkonoš, Stupní brána do Krkonoš, Trutnov. Jo, takže i třeba vaříš krkonošský kyselo. Jo, tak to já mám hodně ráda. Krkonošský pravý kyselo. A je něco, co... To je z kvásku. Jo, ano, to je úžasná polívka. Je něco, co tady jakoby řekneš, že... Něco, co ti hned vyvstane v mysli, že si řekneš, tak kvůli tomu tady má smysl fakt bejt, anebo i přijít na návštěvu a tak. Tak se podívej na ten rybník, na to zrcadlení. To máš pravdu. Jo. To máš pravdu. A máte tady rybičky? Určitě máme. I tady máte kapry? I tady jsou kapři, ano. A vždycky před Vánocema tady rybáři loví a každému z vesnice dají. Na Vánoce? Takže vy nemusíte jít kupovat do kádí. Ne. Ne. Vy dostanete kapra. Měli jsme tady odsaď kapříka. Třeba takže i letos budete mít kapra s bramborovým salátem. Obajíte kapry s bramborovým salátem? Určitě. I děti jedli vždycky, protože bývá, že někdo chce řízek totiž. Já to nemám ráda. Já jako řízek tradice. Ne. Tradice. Tradice. Já. No dobře, tak co kdybychom si tu tradici uvařili dneska spolu? No, nejsem proti. Jo? Aha. No tak my asi když půjdem mi kolem... No jasně, půjdem kolem rybníčka, tamhle jsou kachny. Já ráda a půjdeme zpátky a uvaříme si klasiku. Dobrý. Tak pojď ty s námi. Tak jsme přišli z procházky, trošku byla zima, teď se tady ohřejem. A řekli jsme, že uděláme teda tu vánoční klasiku. Jo, a vaříte to taky někdy v roce, protože moje máma každý rok po štědrým dnu vždycky říká, teď je to tak dobrý, proč to jíme jenom jednou za rok? Děláte to taky někdy i jindy, než na štědrý večer? Myslíš rybu? Myslím smaženýho kapra a bramborový salát. No určitě. Jo? Jo, jo. Třeba ne bramborový salát, ten třeba se dělá i při jiných příležitostech, ale teda rybu já miluju, takže můžu xkrát za rok. Smaženýho kapra. Super, jo. Tak u nás je vážně jenom jedno a je to prej škoda. Tak musíme častěji do Třeboně a okolí. Tak tady už vaříme... Nic, vodu. Tady vaříme z vody a to je na vajíčko, viď, do salátu. Začneme bramborovým salátem a na rybičku si možná pozveme chlapy, co? Tak, tak. Dobře, tak já tam dám vajíčka, jo? No. A kol, jedno, dvě? No, můžeš dát dvě. Můžu dát dvě. Dáme do toho. Já si ještě, promiň, já si tu vodu zvosoluju. Někdy mi to pomůže, někdy ne. Aby nerupli, nebo? No, aby nerupli, ale... Tak. Ono v dnešní době ty jejich skořápky jsou tak slabý, že stejně třeba rupnou, no ale to nevadí. Tak si když tak uvaříme další. Máme tady brambory, ano, který brambory. Jsme si už uvařili dopředu, tak. Aby jsme vás nenudili tady vařením brambor. A čím ty je šťoucháš, nebo co s nimi děláš? Já je klasicky krájím na kostičky. Aha. Takže je to rachota, ale musím. Tak. Se nic dělat. Já ti to tady takhle posunu. A myslím, že tady ani nemáme. Nemáme takový to na prolisování, jak je. Ano, a já jsem tovíčko. Právě před minulý týden bramborový salát vařila s Lídou v pěšárně, moc jí zdravím do pěšárny. Ahoj Lído, doufám, že hezky vaříš a že nemáš moc práce. A ta mi dala, najte, říkala, udělej ty brambory a dala mi do ruky takový jako... Sejtko. A takový kulatý. Já říkám, a co s tím mám dělat? A on říká, no to pro mačky. Ale to nebylo jen tak, protože to se mačkala teda velkou silou a moc mi to nešlo, ale nakonec jsme to zvládli. Já toho nedělám pro nás zase takový množství, abych to neudělala klasicky. Takže to není žádná práce, to bramboru si prostě den předem uvařím. A necháš a přes noc. Nechám si vychladnout a jako vyzrát, no a druhý den to. A tenhle bramborový salát je jako je recept tvůj, nebo tvý maminky, nebo tvý babičky, takhle nebo čí? Takhle jsme ho vždycky dělávali doma. U vás v rodině? Jsme ho dělávali a já jsem tak
vždycky tak trošku na tu klasiku o těch Vánocích obzvlášť. Mm-hmm. Takže mě chutná klasický. Někdo dělá různý experimenty, zkouší, ale... Co třeba hrášek? Někdo třeba dává hrášek a někdo se hádá, že hrášek nepatří. Jak je to u vás? Hrášek tam dávám, ale bohužel jsem ho zapomněla koupit. To nevadí. Takže dáváš sterilovaný, ho, ale sterilovaný. Jo, jenom tak v mírně slaným nálevu nebo ve sladkokyselým může být taky, to vůbec nevadí. Hrášek je dobrý. Dávám tam i cibuli, ale mám vyzkoušeno, to mi poradil jeden kuchař, aby ten salát díl vydržel a aby hlavně jak bych to řekla, Nezhnědnul, ale nezatěžoval tolik jako žaludek. Aha. Takže je dobrý tu cibulku v malém množství vody uvařit. Spařit. Jo, a ona a je potom lépe stravitelná. Ano, a přesně tohle jsem dělala třeba v těhotenství kvůli miminku v bříšku, abych právě nebyla nafouklá, aby se mu dalo dobře. I když vlastně kojíte eventuálně tak jako já, ještě občas kojím, tak i tak veškerá cibule, která je takhle zpracovaná, je stravitelná líp a pro miminka taky pak nemají ty nafouklý bříška. A on se potom ale taky neskazí tak, jo, brzo. Neskvasí. Takže to má dva. Takže tady máme skvělý tip. To stačí, bramburky ti dám vedle. A tady si máš uvařenou zeleninu. Uvařenou zeleninu. Mrkev. Celer a kousek petržele. Malý množství petržele. Dobře, a to jo? Taky nakrájíš na kostičky. A to taky do toho, protože tak bramborový salát ten si... Já tady stojím pro okrasu, já dneska nevařím. Tak nakrájíme si zeleninku a... A můžeš mě odevřít ty okurečky, jestli budeš tak hodná. Protože tam dám asi tak dvě okurky do tohohle malého množství. Otvírat okurky, tak snad se mi to podaří. Za chvíli jsme zpátky. Tak já tady vařím vajíčka a máme vodičku na pánvi, taková pidi pánev a na to dáme tu cibuli? Na to dáme tu cibuli a ta cibule se musí trošku jakoby spařit. A ono je to potom, jednak ten salát nekysne. Ano, to jsme říkali, to je super věc, to si pamatujte. Je to lépe stravitelný, jo? Ano, takže tak tady se nám to spařuje a dáváš... Máme to tam zapnutý, prosím? Máme to tam zapnutý, tak, ještě super. Se nám to musí rozhořet. A ty jsi říkala, ať ti přinesu z obchodu, když jsem byla nakupovat šunku, viď? Jo. Ty do toho dáváš šunku. A teď já jsem ti přinesla, takhle vypadnu ze strany, a přinesla jsem ti tady šunkáčka anebo pražskou. Co bys si chtěla radši? Já se na něj podívám, protože ho neznám. Jo. To je tak jako v celku. Otázka je, jestli dáváš tu šunku jako víc na kostičky větší, ve stylu uzeného masa, anebo jestli dáváš spíš takový jako tenký plátečky. Takhle, uděláme to. Trochu dáme toho, trošku toho. A bude to nejlepší. A bude to. Ha, tak jo. Tak tady máme pražskou šunku, tam chutná moc. No a když to nakrájíme, když se nám ty vajíčka uvaří a cibule spaří, tak to dáme všechno dohromady. Osolíme, opepříme, protože ty brambory jsou vařené jenom ve slupce, že jo, a loupané. No, tak to osolíme, upetříme a trošku tam naleju nálevu ze té zeleniny, co jsem vařila, mrkev, celer, petržel. Z tý vařený vody. Trošku tu vodu a malinko z okurek, protože to je pikantní. Lák z okurek. No dobře, tak dochucovat budeme asi za chvíli. No. Vajíčka super. Máme uvařený a teď dochucujem. Co tam mám lejt? Tak sůl. Sůl. Kolik asi takhle? Dobře. Tak. To musíme ještě trošku. Tady máš tu vodu z té vyvařené zeleniny, aha, kořenový dobře, trošičku, to jo? Dobře, žbert. Takhle, ano. Jo. Lák od okurek si řekla? Ano, ten tam taky musí být. A taky žbrt, nebo? Maličko. Kaž. Tak? Dobrý. Tačí určitě. Pak tak. Mám tady majonézu. Majoneza tam přijde a my jsme zapomněli na hořčici. Na hořčici, no tak já budu míchat a ty víš, kde ji máš. Jo, dobře. Tak já tady dávám majonezu, kolik myslíš, že ji tak... Ukaž. No ještě dej jednu lžici. Určitě přidělat můžeme vždycky. To je pravda, konec konců. Super. Tak. Tak.
šup. Já dokrájím to vajíčko, jo, tak a ty skočíš dokrájím pro tu hořčici. Tak já tady nakrájím vajíčko. Samozřejmě by mě zajímalo, milí diváci, jak děláte bramborový salát vy, protože já ho zase dělám trošku jinak. A v tom je to kouzlo, a nejenom kouzlo Vánoc, ale v tom je kouzlo vaření, protože prostě každý má svý rodinný recepty, každý to dělá trošku jinak. No, hlavně, že si to děláme tak, jak to máme rádi, že jo? Tak, tak. Teď tam dám ještě hořčici. Kolik jí dáš? Tak lžici. A jaká to je? Plnotučná. Plnotučná. OK. Ano. Pepř. Jo. Uh-huh. Chceš zase ten zlobivej tady? Uh-huh. Tady totiž tahle pepřinka nás celý týden zlobí, občas pracuje a občas ne. Tak. Teď se nám to tady všechno sype. Já ti tam hodím ty vajíčka, jo? Pod ruce. Můžeš. Tak. A jak ty mícháš? Mícháš žící anebo mícháš rukou? Protože... Já žící. Žící. Protože minulej týden jsem vlastně vařila, tenhle týden vařím u vás doma v kuchyni, minulej týden jsem vařila v kuchyni restaurace, pěšárna, víš, u paní Radky. A jsou tam rozdíly. I vy jste určitě, jestli nás sledujete, každý den, tak vidíte, že jsou to rozdíly, jak vaříme tam a jak vaříme tady. Tam jsem chtěla žíci, abych mohla zamíchat salát a paní kuchařka mi vynadala, že to mám udělat ručně. Jo. A tady zase tak. Doma se to dělá žíci, protože zase bychom se celý ušpinili, pak bychom si ušpinili tu kuchyň a to jako ženský nechcem, že jo? Jasný, ona měla určitě větší množství toho salátu. No a já jsem takhle to rukama mizla, jo. Potom a tohle to je... Tak vlastně jak takhle. Myslíš, že to... Můžeme přidat ještě majolku. Já ti přidám ještě majolku a pak ho necháme už jenom uležet. Ochutnáme, jestli je slaný. Dobrý. Jestli je slaný, kyselý. Můžu ochutnat? Já ochutnám. Moment. Já tady... Jestli má vůbec nějakou chuť? Já ochutnám. Tak, koukejte, přímým přenosu ochutnávám. Takhle měchat, už nic. Jo? Jdeme ho uležet. No a už jenom tu rybu. A na to si přizvem klapy, co? Jasný, tak jo. Tak s klapama u ryby. Tak ať se daří. Tak stádou jsme si udělali bramborový salát a teď chybí ten kapr. Já tady to mám pro mě. Tebe půlku kapra, už bez šupinek. Co s ním budeš dělat? No tak klasika, tak ho naporcujeme. Tak pojď do toho. Akorát uděláme takovou, to je taková vychytávka. Že do té strouhánky nastrouhám citron. Tenhle citron? Ano. Tak já ti ho nastrouhám. Ano, a i ty porce trošku ocitronuju. Takže to je tady vaše místní vychytávka, že? Ano, ano. Do strouhánky ano. Citron. No. A pak to má takovou lehce citronovou chuť. Ano, ano, ano. To je dobrý. To si budem pamatovat na Vánoce. Dáda říkala, že si občas toho smaženého kapra dáváte i mimo Vánoce, je to tak? No, tady prostě... Že jo, žijeme mezi těma rybníkama, kdybych letěl helikoptérou, tak to je jenom samej hráz, rybník. Jo. Tohle necháme kocorkovi, až přijde. Jo. Takže tady máme udělaných takových 5 řízečků. Stačí ti to? Stačí. Který teda, samozřejmě, že jo, osolíme, opepříme. A předpokládám, že to vajíčko potřebuješ rozklepnout celý nebo žloutky, no? Celý. Celý, že? Tak já rozklepnu ti už jedno vajíčko, 2 vajíčka. A teď nevím, jestli máme metličku. Jo, vidličkou to uděláme, viď? Vidličkou. Tak, jsme šikovní. Já si počím takhle, šloupnu se za tebe, klidně. Vidličkou. Mě nemusí být ani vidět. Ty to solíš. A pepřím, a pepřím. Hej, tady to lítá, já mám vidličku. Tak. Tak, solím. A ty vajíčka neochucuješ? Někdo totiž tam dává i trochu mlíka do toho, nebo smetany, ty je to necháváš jen tak? Necháme asi jen tak. Dobře. Tak. Tak a schválně, jaký je správný pořadí? Já si to totiž občas pletu. Tak do asi... čeho to dáme prvé? Prvé, počkej, a my vlastně dáme do té strouhánky, táhle to dobře teďka, no. Ano, tak já to zamíchám, jo. A dáme to prvé, mouka, vajíčko, strouhanka? Ano. A nebo mouka, vajíčko, mouka, strouhanka, to taky někdo dělá.
Lidi dělají, lidi dělají. A nebo nejdřív vajíčko, a nebo nejdřív vajíčko. Nebo vajíčko, tak co budeme dělat? Ne. Jak to budeme dělat? Dáme mouka, vajíčko, tuhánka. Dobře, tak jo. Každý to dělá jinak. My jsme právě tenhle týden zjistili, ne, že vajíčko. Žijeme tady v Čechách a každý to dělá jinak a to je v pořádku, takže já ti to takhle udělám. Takže mouka, vajíčko, strouhanka můžeš. Je to tvoje, Honzo. Tak. Tak. A teď... Ještě mi dej talíř, tak teď to ukládá. Už ty hotový. Tak já jdu najít talíř. Nebo tady tenhle, ten dodáme na tenhle, hele. Tak. Na tamten, tak už máme. Můžeme takhle, tak. Takhle máme takhle jeden. Ano. Tak. Tak my tady budeme obalovat a když začneme smažit, tak se k vám vrátíme. Tak. Jdeme smažit a jdeme tak smažit. Tak my chceme smažit a teď jsme dali zkusmo. Trošku vody. Trošku vody a možná tak. Trošku hodně, takže jsme oni, tady oni kuchaři do toho plivnou, já jsem nechtěl plivat, tak jsem tam kap vody a vidíš, jak to prská, to znamená, že už máme... Já si půjčím takhle zástěru. Že tu máme správně no, teplotu. Jo, to je dobrý. Jdeme smažit. Já si přišla kouknout, jestli tady nepodpaluje ve kuchyni, ne, je to dobrý, smažíme, neboj, smažíme. Neboj, smažíme, smažíme. Tak, výborný. Jdeme smažit. No, teď se to bude chvíli smažit a... Teď se bude chvíli smažit. A ty, kdyby si jako správný chlap měl volbu řízek, a ne, nemyslím štědrý večer, ale tak jako třeba normálně oběd, řízek nebo smažená ryba? No, tak na půl, 50 na 50. No dobře, ale tak když jsi v restauraci, tak nemůžeš si objednat oboje, tak co bys si zdal? To, že... Ta ryba spíš patří k těm Vánocům, ale tím, že jsme tady na tom jihu, tak už jsem se to taky naučil. Takže, toho kapra. Jo? Hmm. Ale neříkáš to moc přesvědčivě. No řízek, víš co? Řízek. Já nemám jistotu, že mi ho udělají jako z nějakého dobrého masa. Jo. Oni ty, jako, co mají rádi maso, tak mají z krkovice. To já ne zase. Ne, to pak jsou tam takové no, ty šlachy mezi no, tím a to, tak, to ne. To bych jako nemohl. No, tak takže kuřecí, anebo mám rád jako skýty a... To říkají oni, že ty chlapi, jak ty říkají, jako muskej, že to je suchý to maso. No. Já jako naopak mám rád třeba krutí. Ale rybu tady jíme, rybu tady jíme. Jsme u té ryby, tak jako výborný recept taky je, není to vánoční, ale dát do pekáče staženýho kapra, jenom počesnekovat, osolit, opepřit a upeče se ti to bílý masíčko, je to jak filé. Dietní, bez omastku v podstatě. Jen tak? To se jenom pokape, to se jenom pokape olejem. Bomba, bomba. To je bomba. Tak to si dělám. Tak to si dělám, když tady dostanu kapra od přátel. Z rybníka. Z rybníka. A to tady je asi docela častý, víš? A to je docela často. Tak jo, tak my jdeme smažit tady, jdeme smažit, až to budeme mít. Jde hezky do zlatova a pak naservírujeme. Bramborový salát je hotovej. Kapry už můžeš vyndat. A Eli, koukej, jak se nám to krásně, to mám krásně zlatý. Krásný. No, tak už to asi... Honzo je čtvrtek, předposlední den. Zítra mě dáda konečně naučí tu Vánočku, na kterou se tady celý týden klepu, protože to je to gro těch Vánoc. No, to dneska bude, tady máme vyložený vánoční oběd, viď? Dáme si to jako obídek teď, viď? Asi jo. Tak jo, dáme tak nám dávej kapříky a zatím se rozloučíme diváky. Předvánoční atmosféru si uděláme takový... Takovou generálku, no. Tak si dáme společně generálku, otevřem si nějaký vínečko. I když u nás opravdu tady na Třeboňsku ten kapr je často, no. To je pravda. Takže jsme na to zvyklí. Tak no, jo. Vypadá to výborně. Vypadá to krásně, posuďte sami, mějte se krásně a uvidíme se tak. Zítra. Zase se na nás koukněte, na dobrou chuť a nebo s kuchaři na těch cestách. Tady, s náma, co se u vás anelí. Čau. Na shle.